Dneska se jdeme zahrát Beam NG Drive a otestovat všechny Tesly, které se nám podaří zničit. Co jsem řekl, že budeme ničit? Ne, to rozhodně dělat nebudeme. Jako první tady máme Cybertruck, který vypadá hranatě. Tohle auto bych hrozně chtěl vyzkoušet v reálu a strašně bych ho chtěl v reálu, i když to je úplně zbytečný. Jdeme zjistit, jak se vede v terénu. Tak jo, neslyšíme nic, žádný zvuk motoru, což dává smysl, protože jsme v Tesle, že jo, to je jasný. Tento turbo mě připadá fakt tiprý prostě. Tak jo, tak pojď. Tak pojď, plnej. Ty kráso, to jede, to fakt jakože jede, ale... A? Ne! Proč tam jdou výfukový plyny? To je elektroauto. Naštěstí to pořád jede. Ty kráso, tak to je tak strašně nestabilní. Myslím si, že nám z toho upadalo zrcátka. Nebo něco, co vypadalo jako zrcátko. Nejsem jistý, jestli Cybertruck by vůbec měl mít zrcátka, ale... O, ne. Cybertruck očividně v téhle hře nepatří do offroadu. Měli bychom vyzkoušet jinou část téhle mapy. Co třeba... Cliff diving. Oh yes, to je přesně to, co chci vyzkoušet s tímhle autem. Má obrovskou rychlost. Nebo výkon. OK, dobře. Ne až tak dobrou stabilitu. Respektive vůbec žádnou stabilitu, bych si rád řekl. OK, jede to. Tak jo. Jako zatím to funguje, spíš. Jako jedeme víc po čemkoliv jiným a ne po kolech. Přijde, jak kdyby to prostě mělo výkon, i když jako se těma kolama nedotýkám, což je zvláštní. Vyjedem to tady nahoru, nebo se tam už nedostane? Moment, s rozjezdem to dáme. To auto má příšerný podvozek, ale příšerný. To je uskákaný jak koza. Nahoru. To je prostě... Proč to je tak tvrdý? To není možný. Ne. S tímhle autem se nedá jezdit. Ty kráso, ten výkon! Dobře, možná bychom měli vyzkoušet jiný auto. Máme tady naštěstí víc Tesel. Mě zajímá Tesla Model 3. Máme tady faceliftovaný model Tesla Model 3, takže ten aktuální. Jdeme zjistit, jestli bude o něco lepší než Cybertruck. Jsme v téhle hře. Wow, jaký rozbitý. Ne, už to je správný. To nevypadá jako faceliftovaný model Tesla Model 3, ale whatever, let's go. Jedem. Ty kráso, příjemně, že se to chová o něco líp než ten Cybertruck. Jako taky to trošku skáče, ale je to rozhodně stabilnější. Na rychlost, kterou jedeme, to není vůbec špatný. Přežije to auto, ne? Kolo pryč. A jedeme furt nebo ne? Jedeme furt! To auto normálně drží. Dobře, zvládneme s tím dojet až do konce, když nepojedeme prostě zbytečně jako plnej. Tak jo, lehkej skok. Dobrý. Zrcátko nepotřebujeme, na to nejezdí. Druhý skok, hezký. Třetí skok. Ona ta silnice je totiž trošku záplatovaná, jako no, to je ten problém. Okej, okay, opatrně. Dobře, jak bychom měli zaražený jedno skol vepředu. Ne, nemáme. Naštěstí nemáme. Okej. Okay. Dobrý. Ne! Já bych to fakt chtěl projet celý. Ale možná, ten musíme projíždět celý a mohl bych vyzkoušet to, co je na téhle mapě nejvíc zábavný. Je to přesně tohle. Tady totiž padáme dolů, takže jako zjistíme, která z Tesel to zvládne. Jestli to bude jako jediná tahle, nebo ještě máme model X, který bychom mohli vyzkoušet. Vlastně můžeme podívat, jestli tam nenajdeme Teslu Roadster. Ok, jdeme 178 mil za hodinu, což je, jo, nemůžu dát teď escape, takže vám nemůžu přehodit takové míle, ale jo, teď jdeme 300 v podstatě. Teď jdeme 300 km v hodině. Ale ne, on se nedobrý. On není dobrý. Myslím si, že bychom to asi nepřežili. Ne. Nejsem si jistý, jestli bychom tenhle náraz přežili. Ne, tohle... Jako... Zatím... To asi jede? Ne. Jo. Nebo jako... Ne, ale... Jo.
Aha. Jasně. Jasně. To je důležitá otázka. Jede to? Jako snaží se to pohnout si s těma kolama a myslím si, že jsou zaražený. Jdeme to zkusit dojet znovu, ale tentokrát to budeme pořádně ovládat. A můžeme sledovat i přesnou rychlost v kilometrech. Právě jdeme 180 km v hodině. Velmi dobře. Přeskakujeme první díru ve skoro 270. A máme tam 300. Máme tam 300. Jestli bych něco nechtěl, tak je v Tesla Model 3 300. To mi připadá jako absolutně strašidelná věc. Pojďme se vyhnout tady těm dírám. Tady asi trochu skočíme, se obávám. Zatím dobrý, zatím dobrý. Ne, tohle je špatný, tohle je špatný. Tohle už nemůžu ovládat. Leda, že jsme tady dobře přistáli. Na kola, ne, ne. Zatím se držíme, tohle je naše šance. Tohle je naše šance, jedem, pokračujem, jedem. Jako GTAčkovým skill testu. Trošku jsme se rozhoupali, myslím si, že nějaký z našich kol prostě jako aktuálně nefunguje úplně správně. A my pokračujeme dál. Pořád jsme zvládli 260. Jo, a tady si myslím, že máme asi brzdit, co? Tady si myslím, že máme asi brzdit, protože když ne, tak... O, taková jako dutá rána. Hodně dutá rána. A důležitá otázka, jede to? Ne. Naše auto nejede. Tesla Model X. Ano, máme tady krásnou elektrickou věc. Akorát, že vůbec. Která má dveře otevírací nahoru. Jak se s tím zvládne popasovat? Okay, to je hezký model. To musím ale říct, že je hezký model. Jako mně se X-ko líbí, mně na něm přijde prostě cool, jak se otevírají ty zadní gullwing doors. To je brutálně cool. Okay. A nic nevidím. Nic nevidím. Já bych chtěl trochu víc doleva. Je to o něco pomalejší. Ne, na trávu ne. Ale už jsme se taky dostali na 300. Tady opatrně, tady toho se nechce ani dotknout. Aj, to byla chyba, to byla chyba, to byla chyba. Nevím, jestli ještě jede. Já nevím, jestli teď ještě jako bychom schopni ovládat plyn nebo ne. Ne, ne. Ale slyším ten motor. Jak jede. Ale jakoby... Je moc pomačkaný na to, aby jsme to zvládli. Věřím, že s tímhle autem to jsme schopni dojet až dolů. Musíme tomu dát, ale ještě šanci. Musíme tomu dát ještě šanci. Okay, opatrně. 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 Dobrý. Jedem, žijem. Nesmí nás to tolik vychýlit. Nesmí nás to tolik vychýlit. Dobrý. Hop. Ne. Ne. Jedu dál. Normálně pokračuju. Je to dobrý. Jenom 230. Podle mě jsme něco trochu uloupli, protože nejedeme maximální rychlostí. Ono to asi má něco nižší maximální rychlost, než na Tesla Model 3. Minimálně v této hře. Tak jo, jak to prostě práskneme dozadu. Uděláme pořádnou dutou ránu. A ono se tady na tom písku zpomalíme, co? No. No, lehce jo. Lehce jo. Myslím, že teď už to nepojede. To nemusíme dělat ani... To furt jede? Jako nikam to už nepojede, ale točí se to. Dobře, Cybertruck. Cybertruck, to, co nás zajímá úplně nejvíc. Nejvíc kvůli Tesla, která kdy byla vyrobená. Tak mi tam plácnout. Jdeme zjistit, jak se vede. To je hrozný. To je fakt příšerně cool auto. Já se jenom bojím, že možná to bude moc uskákaný a nebudeme moc jako s tím jet takhle rychle. Ale už s tím jedem skoro 300, jenom nesmí být žádný jako mikro cokoliv. Jak prostě najdeme, to je 330. To jenom nejrychlej ze všech těchhle sich aut. Okej. Okay. Hop. Přežije to skok? Přežilo to skok. Tak on se bude nejsilnější náraz. Nejsilnější náraz. Teď jsme maličko zpomalili. Proč po tom skoku vždycky jako tak zpomalíme?
Tě, jak kdybychom něco rozbili, prostě. Tak pojď. Tak pojď. Tak pojď, chci vidět tu plechovku, jakým způsobem jí to rozmačká. To byla možná trochu nuda. Čekal jsem od té Tesly možná o něco víc. Možná něco lepší mačkavý schopnosti, ne? Pořád jsme ale nevyzkoušeli Teslu, která ještě nikdy nevyšla. A já už trochu i přestávám věřit, že vyjde. Je to Tesla Roadster. To by mělo být to nejrychlejší, co nám Elon může nabídnout. Jdeme na to. Ty krás, tak to je strašně rychlý. To je strašně rychlý. Ty kráso. Ty kráso. Jasně. Chápu. Rozumím. Možná chápu, proč nikdy asi nevíde. Dobrá placka. Pojedeme o něco pomalejc. Tady minimálně při tom hupu, jo? O, maličko pomalejc. Tak jo, jedem. Teď už jedem pomalej. Ty krásno, má z 0 na 200 za nic. Si myslím, že bychom mohli 400, co? Ne, ne, ne! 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 Musíme se dát pozor, možná nemůžeme jezdit moc přes 300. Ježišmarja, tak to je... Tohle je fakt šílený na uřízení. Tohle je fakt šílený na uřízení. Líbí se mi, jak nám to ESP, ta stabilizace, jak nám prokluzuje. Můžu ji vypnout? Můžu ji vypnout? Asi jo, radši. Protože ta stabilizace očividně běží i v takové rychlosti. Tak jo. Dobrý. Nesmíme to přehnat s tou rychlostí. Nesmíme to přehnat. Až u toho skokánku dáme plnou. Krás, to furt zrychluje. To furt zrychluje. Ok, jedu plnej. Ne, ne, ne! Aj, to bude bolet. To bylo! Chtěl jsem si zkusit 400, ale musím asi na nějaký dragstrip. Prostě to hrozně špatně ovládá. Takhle ve 260 na té uskákané cestě. Já jenom mikrokorekce. Ok, já teď jdem plnej. Teď jdu úplně plnej. 360 a skok. 400 bylo na tacháči. Bylo to tam, ale myslím si, že... Teď je to váj. Teď je to, my jsme to ustáli, že jsme se netočili. Já chci 400 asi narazit do té zdi. Nebo jako tady, ne normálně samozřejmě. Nechcete narazit do zdi vůbec, protože ve 400. Jedu opatrně dolů. OK, 100 pade max. Já to jsme už překročili, tak nic. Proč to samobrzdí, jako rekuperace? Jo, to je možná ten problém, že já jak to pustím, tak ono to samobrzdí. A tím, jak to samobrzdí, teď jsem urval nárazník možná tím skokem, a jak to samobrzdí, tak vlastně jako nám to dělá ten problém, protože to ztrácí tu stabilitu při tom zatáčení, jako v těch vysokých rychlostech. Prostě rekuperace patří do baráku a ne do auta, to je jasný. Já si to dělám srandu, jako by mě tady ty super rychlý elektrický auto vůbec nevadí. Tak jo, teď zpomalíme malečko, už jsme to přežili. Ve 150 to musíme přežít. Bylo možná zase moc málo. Budeme pořád fungovat, nebo jsme se pokazili? Pokazili jsme se. Tak já nevím, jak tady skočit tak, aby jsme to přežili. To ještě není ten nejrychlejší, myslím, že ho dá tady performance verzi, která je ještě v rychlejší kategorii. To je fakt nesmysl. Dobře, nedoporučuje se skákat ve vyšší rychlosti než 200 km hodině. To se obávám, že možná trochu porušíme. A rozjíždíme se až odsud. Tak a tohle to bude šílený. Co, bude 350 aspoň? Možná 400? 390! Ve 390 jsme se skočili. A neskáčem tak daleko. Jo, tak tohle... Jo, no tak to jo. Tohle jo. Tohle to bylo poctivý. Poctivý bourání. Ale jak to, že jsme doskočili tak málo? Jsme hleděli třeba ve 380. Zajímavé, jestli jsme schopni jako... Je jako vylože ve 400, nebo ne? Tady jsi to pokazil.
385 podle mě. Jako to přeskakujeme celý, to je dobrý. Ty kráso, to je fakt růstný. To je, tohle je slušný. Ok, tady jsem chtěl tu Teslu vyzkoušet, líbí se mi, jak tady bliká ten blinker. Jediný, co nám prostě z toho auta zbylo. Ok, teď tady můžeme vyzkoušet i ty další Tesly. Prostě dneska jsem si řekl, že budeme dělat jenom násilí na Teslách. Nic jiného. Cybertruck, jakým způsobem dopadne Cybertruck? A jedem. Play plyn. Dáváme. To je ono. Jak nám chybí olej, když to nemá olej. Ono to přežilo. To je jediný auto, který přežilo, podle mě, jako za celou historii toho, co to natáčíme, tak jediný auto, který přežilo tenhle ten náraz. To by reálně fungovalo, kdybych neskočil do té vody. Jako my, když to podle mě jako stopnem v průběhu, a to jsem pokazil, teď to asi nedáme. To normálně přežilo. Tak pojď. Jo. Plánu to dobrzdit. A teď to jede. Jede to. Jo, jede. Normálně to auto funguje. OK, Cybertruck možná překvapil tady v té disciplíně. Normálně to jede. Sem nemáme jedno kolo, ale to nám vůbec nevadí. Tohle auto funguje. Prostě jede. To je dobrý. To mě překvapilo. To je příjemný překvapení. Co na to Tesla Model 3? A plnej. 280, jedu. Ty kráso, tady jdem na čumák, tady jsme front heavy. Ty kráso, že bychom to taky přežili. Ne, my skočíme do vody, jo, a main engine broken. Utopili jsme to. To už asi nepojede. Tak jedem. 230, 240, 250. To je ono. Kolik? No, jako jak 370 metrů jsme skočili. A vypadá to, že to auto taky přežilo. Zaseknu tady. Ne? Zvládnu to neutopit. Přežilo to. Úplně stejně jako u Cybertrucku. Se prostě zlomilo pravý přední kolo. Ale jinak to jede. Jinak tam nemáme žádný problém. Dejte mi vědět do komentářů, která z těchto Tesel je za vás dneska vítěz. Myslím, že ten Roadster je možná trošku přestřel, ale nebylo to vůbec špatný. Co si o to myslíte? Mějte se. Čus.